před pár dnami Pedro's Game dosáhnul 1 milion odběratelů. Ahoj všem, vůbec nevím, co se děje. Najednou mi přišlo několik tisíc lidí a já mám víc jak 1 milion odběratelů. Přijde mi to trochu podivné, nevíte, jestli mě někdo dneska někdy nezdílel, tak jako tak bych ještě s gratulacemi a případnou oslavou počkal, protože se fakt bojím, že je to nějaký bug, každopádně mega moc díky za podporu vám všem. Lidi, je to podle mě bug, zítra večer bude zpět 994 tisíc odběratů, každopádně moc díky za podporu a věřím, že ten milion brzy dáme skutečně. A taky se tak stalo. Ale najednou... Pedro's Game, tenhle tam běžte všichni, co to sledují tady, u všech streamů mu běžte dal odběr, bude milionek. Kámo, 999 200, co to je? Dámy a paní, a nezabudnete na to, co to vytne, buďte lidi. Ale podle mě to je nějaký bug zase, není to nějaký bug, ty vole, tohle. Já nevím, ty vole, to je nějaký bug. Dělej rovnou to hitnem a oslavíme to. No, ale já to nebo. Kámo, to je nějaký divný, ne? To je nějaký divný. Je to hitam. Lidi, všichni. Všichni běžte Pedrovi. Pedra, okamžitě, choďte. Ty krásu. Je tam milion, chlapi, je tam milion. Tak krásný, že se to povedlo tady. Počkej. Kámo, to je nějaký bug, ne? Není to nějaký bug? Ale není to bug. To je krásný. Hlavně to pak neodebírejte zase. Jo, musíte to nechat aspoň týden. Co si děláš? Ten odběr, tak. Počkej, myslíte, že to není bug, fakt? No, není. Podle mě určitě ne. Není. YouTube ti ukazuje normální milion už. Zítřejší den. 998 tisíc odběratelů. Už znovu nemáme milion. Naštěstí další den už znovu máme milion odběratelů. Takže se to opravilo. Počkej, já tomu nevěřím. Počkej, já tomu nemám... No hele, no už musíš, Tak co teda se dá začet si unfollowovat? Pak máš milion. Ne, já tomu nevěřím, kámo. Wow. Seriózně máš milion. Lidi opravdu běž teda odběr. Jo, on se na tom streamu červená. Krásně. Už. Počkej. To, že dáte o něco víc, vůbec nevadí, běžte dát odběr, pokud jste náhodou ještě nedali. Jdete pít, jo! Kámo! Pedro! No, a já, že bude dneska suchý čtvrtok. No nic, tak to necháme na příští měsíc. A není to zase nějaký bug, ty ve mně už se totiž jednou stalo, to tam vylítlo a pak to zase slítlo zpátky. Nemáš milion, teď tady máme spoustu lidí, kteří šli dát odběr. Fakt. Kámo, však tam máš 3000 lidí skoro. Kámo. No, to podle mě bude real tohle. Já jsem poslal svých 2500 k tobě, ti dej odběr všichni. A ty ho neodebírají ti. Podívej se na toho kameru, jak je kukuč na to. Já tomu fakt nevěřím teďka, fakt beze srandy, já tomu nevěřím. Já jsem s toho úplně teďka... se udělat dokument, byl jsem youtuber Pedro, měli jsme tě rádi. Takže já bych se chtěl s váma všeho rozloučit, to byl jediný cíl, který bych se chtěl dosáhnout. Teďka je konec a bylo to fakt super, díky, mějte se, čus. Gratulujem, Pedro. A přejeme dalších dobrých chvil ve videích.